Dámy a pánové, naším dalším hostem je Ota Baláš. Baláš, že byste to náhodou nevěděli, je hudební skladatel, dirigent a teď navíc bude mít koncert k svýmu jubileu. Můžete si dát ten dort? Ne, no já myslím, že taky něco přinesou, nebo? No já ne. Jo, tobě, že něco no, přinesou. No, tak nosili no, Ester. Tobě dáme lžičku a to z protekce, hele. No. Ale člověče, oni došli. No, dobrý. Já si nedělám teďko. Já mám dietu, já to nejím, tohle. Ty máš dietu? Tak jo. Nevypadáš? No, právě. A nechceš to dojet po mně teď? No, tak dej to se. No, dej tak. Ne, dobrý. Taková novinka by to nebyla. Já nevím, jestli tady máte ještě talířek. Máte? Máme všechno, prosím tě. A ty budeš mít teďko koncert, že jo? Jako 60. Já už mám dlouho 60. Já jsem měl mít 60. už v loni. A protože jo, ty... byl covid, tak jsem neměl 60. Tak to nešlo, no. Takže jsem trošku... To posunul. No a tak mi 59, mě dlouho bylo a teď mi bude 60 konečně. Teď ti bude 60 a budeš mít koncert a tam budou vystupovat všichni, s kterýma si hrál, vystupoval, dirigoval, skládal? Ano. No. 17. Ale... příští týden. BSP tam bude. BSP tam bude, Nová růže tam bude. Pamatuješ Novou růži s Filemem? Já pamatuju. No, no, tango si pamatuješ. Tango trochu, jo. No. Ale tam, BSP si pamatuju nejvíc. No. Tak tango, Nová růže, BSP a BSP. Symfoniák tam budu mít, protože bylo jsem dělal. Baláš Střihavka Pavlíček, že? Ano. No. Země vzdálená byla váš největší. Ano, ano, to no. Bylo největší. No. Ale to byla krásná písnička. Ale jo, no. Takový, jako hrál jí v rádiu hodně. No, ale to byla povedená jako. Ona byla taková zvláštní, ale opravdu povedená. A prosím tě... A tobě to sluší taky dneska? Jo, já jsem ti pochválil písničku, tak ty mě pochválíš postavu. No, tak je to tak. Já jsem se zapomněla zeptat, jak se máte. No. Děkuju, dobře. To je... Děkuju, já jsem slíbila, že se na to zeptám. No počkej to, ale... Tak to bude velký koncert, kde budou všichni, co si s nima kdy vystupoval. Tam Barta, oj tady. Pokud jsou živí teda, že jo, samozřejmě. Hele, normálně jsme měli zkoušku a jeden, ho nemůžu jmenovat, Imrich se jmenuje, tak říkal, já nemůžu přijít ve 12 na tu zkoušku, musím přijít i v 1, protože já jdu na kyslík. No, no tak nabere. Tak jsem si uvědomil vlastně s kým, jako v jaký vlastně takový věkový kategorii jsem. No tak on si vezme kyslík a přijde, no. Tak, no přišel, no, byl dobrý. Z toho nedělej v 1, no tak nabere a pak pomalu pouští, no. Neboj, to se pak rychle naučíš, to uvidíš, no. Kyslík každý chce. No, ale já jsem se takhle díval Ota Baláš 60 koncert a jinak všude, člověče, jsem viděl Ota Baláš žije v osadě se svou ženou i milenkou. To bylo všude. Všim jsi z toho? Všim, ale... Co to je? No nevím, no je to prostě nesmysl, že jo? No. Jo? No. A já jsem si říkal, a proč o něm nepíšou nic jiného, než že žije v osadě s ženou? Asi je to zajímavý, no. A v osadě? No, v zahrádkářský osadě. Jo, v zahrádkářský. Zahrádkářský osadě, ale to není jako, že bych tam měl svoji ženu a milenku a to je, nás tam žije víc. No v té osadě, to bývá v osadách. Že tam žije víc. A... Že tam je víc lidí. Ne, no tak jako je pravda, že tam je ta žena, manželka bývala se svým přítelem, a žije 100 metrů od nás. No, teď a proč by ne? No, to se, proč ne, přesně. Tady z toho jediné, kde vedle, jsou ty rozvrácený ženský z bulváru. Oni nevědí, co mají psát. Prostě. No, oni tohle nezažili, oni jsou ty, co s nikým nežijou. No. A vůbec to nechápou. No, ale slušní lidi přece spolu vycházejí dobře. Přesně. No. A to se ti povedlo, to tě naopak ctí. No, ještě tam mám dceru a druhou dceru a vnoučata a tak, a takže opravdu no, tak to nás je taková je osada, vás tam je hodně, ale všichni jste od tebe, jako. Ano. Je tam 600 chát, jako, no, a 6 je našich. No, a ty ještě učíš, taky jsi učil přece. Já furt učím, jako, kdo umí, ten umí a... Ne, počkej, ale ty učíš skladbu, nebo co učíš? Já učím interpretaci a učím na piano teďko, naučím i na saxofon.
To je jako taky, to je jako ty lyže. To je zajímavý, já co host, tak to vždycky je mi vzdálený všechno. Lyže, katastrofa, muzika, katastrofa. Ty jsi nikdy nespíval nic? No, jsi to rád zpíval, no. Ne, ale jako všichni mě prosili, abych to nedělal, no. Neměl jsi nějaké nabídky na desku nebo něco? No to opravdu, na držku jsem měl nabídky. Ještě zaspívej a dostaneš na držku, no, ale... ne, to ne, ale já, proto já k tomu vzhlížím, k těmhle světům, který jsou mi tak odepřený. Já jsem jeden čas uvažoval, že jak vlastně dávám dohromady lidi a teďkom vlastně se mnou zpívají dvě moje studentky, které absolvovaly obě dvě na konzervatoři u mě. Tak a předtím jsem s tím Střihavkou, jsem takhle všechny vždycky jako nějakým způsobem objevím někoho, kdo umí výborně zpívat a využiju toho, napíšu mu nějaký písničky a vlastně tak pak to s ním jako tím pádem vydávám a žiju a tak trošku si zopasuju, že jo. Ale pak jsem si říkal, že je strašně moc lidí, jako seš ty, který neumějí vůbec zpívat. Jako. A že to je mi jako líto. Jo, to je o tebe hezký. Ale můžeš tam dát Gčko? Jakože já ho mám dát. Zaspívej G. No ne G, ať on ho dá, já ho budu trefovat. No, zahraj. No. A co je, Monzo? Opravdu to nejde. Tak ti děkuju, že jsi sem přišel ponížit a opravdu to nejde. Já jsem poslouchal, vy jste měli takový hezký rozhovor, takový příjemný. Já jsem si říkal, já jsem tady byl minule, mně se to strašně líbilo, jako bylo to fajn, takový fakt to bylo hezký. No to taky říkal, mohlo být hezký, kdyby si tady nevymýšlel tyhle. Já jsem právě si říkal, jestli to nepokazíš, ale... No dobrý. Podívej, já jsem byl ochotný ožilet zpěv za cenu toho, že bych byl dirigent. Ale dirigent, taky to nevyšlo. Ale to je dost jednoduchý, ty máváš, jak oni hrajou. To jsem dělal. Prostě na to dělal Segra, musela podle mě zpívat. To jo, ale ty musíš aspoň v rytmu, jako jo. Oni nesmíš jít proti ním, aby si je trošku rozhodil. No tak ona, Segra, ta byla vyřízená, ta byla celá závislá na tom, co já provedu, takže ta dělala. A já jsem jí říkal, když jsem nahoře, tak musí vysoký tóny, tady nízký, rychle a pomalu. A já dělal rychlý přechody. A chtěl jsem, ať ona je taky tak rychlá, jako, jo, jo. No, ale jako to by mě uspokojilo, no ale když nemáš sluch, tak to taky nemůžeš dělat. Čili to je jak s těma lyžema, hele, tak lyže, katastrofa, tak k tomu jsem získal averzi, muzika, to mě nešlo. Co kolo, jezdíš na kole někdy? Na kolo jsem jezdil dobře. Máš elektrokolo? Ne. Já jsem se na kole už taky vyjezdil. No. Jo, už nebudeš jezdit. Ne, tak já vždycky, když vidím někoho starého, jak jede na kole a dělá, že je mladý, jak mě to přijde divný. Jako. A co psát nějaký knížky třeba? To já píšu třeba. Si tak, hodně, no. Hodně jako. Ne, hodně ne. Ale tak psát si může, psaní pro mě... Já hledám, co by bylo pro tebe dobrý zvuk. Ne, neboj se, to není, takže já sedím doma zoufale, říkám si, já bych chtěl zpívat jako Baláš, to takhle není. Hmm. Ne, to já se zabavím, já jsem velmi samozábavnej a psaní pro mě žádný problém není, ale chtěl jsem mít pestřejší ten rejstřík. Se mnou mluvíš jako s nějakým důchodcem, co je v prdeli doma. Co se sebou? To ne. Já se tak zabavím, že nevím kam dřív, ale mrzí mě, že některé ty oblasti jsou mě tak upřený a někdo se tak nažere nespravedlivě. Já jsem mohl být i dobrý sportovec. Jo, takhle ještě sem budeš tahat jako tohle. Takže jo, já v 15 jsem hrál strašně dobře fotbal s Michalem Bílkem a s Jirkou Bílkem. Michal Bílek to zná. No to znám, no. No a my jsme hráli spolu v útoku normálně. A že jste hráli spolu, neznamená, že byl dobrý jako on? No, já mu nahrával, on mi nahrával na góly, jsme byli strašná dobrá dvojka. A já, kdybych nešel na ten konzervatoř, tak jsem mohl být fotbalista, anebo tenista. A já jsem v 35 poprvé vzal do ruky raketu a dneska hraju třetí třídu. Takže já asi pravděpodobně mám i na ty sporty. Počkej, ty hraješ třetí. Jo. No neohlížej se furt, ne, tam má olympijský medaile, jestli tam furt potáčíš. Jak na kolegyni, jakože spolu dávu. Já jsem myslel, že oceníš, že když někdo v 35 začne něco dělat. Ale počkej mi, tady se, máš kliku, že seš tady sester, tak si toho váš. Protože pokud jde o sport, tak tady z lepšího hosta mít nemoh, ale nedělej z toho, jako, že mě tady budeš vyprávět jako sportovec, ne sportovci, rozumíš? Jezdil na koni, hele, si neumíš představit. Já taky. Já
Já jsem skrotil koně ve stoje. Ty seš tu asi naposledy. Ty jsi taky jezdil na koni, jo? No, jezdil jsem na koni chvilku a normálně jsme ve dvou, že? Já, okay, jo. Ve dvou. A ta holka, která uměla jezdit, tak jela za mnou a teď tohle. A teď vidím toho koně jejího, jak předbíhá mě úplně už bez ní, že jo? Tak se ohlídnu na zemi. A oni ty dva koně, když jakmile ztratějí tohoto, tak chtějí do ty stájí a běžejí už domů. Ano. A ten můj jakože, tak já taky jedu domů, tak já nejdeš nikam, počkej to. A on se postavil na ty dvě. Ta koukala, co v životě neviděla. A já... Ona koukala na země. A on se uklidnil a zavolal jsem toho zpátky a on, já už jdu. Přišel já, je odběr domů. Ne? To vypadá, že vyprávíš Disneyovku nějak. Pojď sem ty koni, tam jdi. Ty jdi tam a koně, to je ota tak. A já bych si to nevymyslel, tohle, no. A tak já jezdil několik let a vidím, že to no, je úplně z cesty, jako představu. Ne, takhle, já, ten kůň musí cítit osobnost. No, přesně. To jsi měl taky, ne? Jako, no, že... oni některý psi poklekávali, když jsem no. Jakmile cítí, že si s tebe můžou udělat legraci, tak... Ne, my jsme se s jedním koněm nesnášeli, s jedním. Byl hřebec, to víš, tam se to tlouklo. Nebyl to štír? Ne, nebyl, lev, lev, lev to byl. Ne, ty jsi lev. Ne. Já jsem lev, no. Jo, to vím, a on byl kůň, aby bylo jasné. Jo. On mě dával najevo, že by mě jí natáhl, ale věděl, že si to nemůže dovolit. Takže já, když jsem šel, tak on měl vykulený oči, uši dozadu. A já jsem říkal, nedělej, nedělej! A on čekal a když jsem kolem něj prošel, tak s tou zadní nohou udělal vždycky, že si jako proto... Jo. Že by mě jí natáhl! Ale nemůže, protože přišel král zvířat, takže to... To je... Koně já mám přečtený, hele, no. Ono se říká, že nejsou moc chytrý, ty koně. Vy tam máte nějaký poníky v Uříně vši a z toho ty odvozu ještě. Ne, ono se říká, že oni jako nevědějí, že jsou tak velký. Takže, že jsou takový... Myslím, že ty jako... čteš nějaký zvláštní příručku. Koně nevědí, že jsou tak velký. Ano, bojí se menšího, jako seš ty. Jenom tím, že jako mu něco řekneš a přitom on je třikrát větší a no ale... mohl by tě zmlátit jako, že... Moby, ale představa koně, že chodí a říká si, jak já jsem asi velký. No, každopádně může říct, že jsem větší než on. Ale kůň je plachý zvíře, v tom jsem s ním byl za jedno. Plachý zvíře, jeho hlavní zbraní je útěk. No, ale když jdeš okolo stromu a on je na tebe naštvaný, tak schválně tě jebne do toho stromu. To víš, ne? Ne. To dělaj tyhle. Mohl bych tě poprosit, aby jsi ty zážitky z Matějský nechal jim. Ona tě jebne, no. Přesto, přeze všechno, jak ses tady choval. Ti přeju všechno nejlepší, kamaráde. Já děkuju. Ota Baláš.